Já jsem natočil jeden film a snažil jsem se navštívit rodinu Kašíků a mluvil jsem tedy s dcerami a ty mě vlastně řekli, že maminka by byla tak rozrušená, že ona nechce, abych ji kontaktoval nebo abych s ní mluvil, že prostě by to nemusela přežít vlastně, kdyby se k tomu měla vyjadřovat. Ale oni mi vyprávěli takový příběh a já nevím, jestli je pravdivý nebo není pravdivý, že vlastně pan Kašík byl koželuhem a že on vlastně dělal své řemeslo a dělal ho údajně dobře, podle dcer pana Kašíka. A že ty továrny se zmocnili komunisti a začali s těma kůžema zacházet špatným způsobem. Ničili tu práci. A on z toho řemesla odešel, protože viděl výhodnou nabídku u SNB, u Sboru národní bezpečnosti. A byl to příběh, který se tradoval zřejmě v rodině. Nevím, jestli je pravdivý, jestli to tak mohlo být, ale to, co vlastně bylo publikované v životopise, který napsal pan Kašík sám o sobě, v době, kdy vůbec netušil, že my to někdy po 50 letech budeme číst, tak tam se uvádí, že on opravdu chtěl být členem KSČ, chtěl být členem lidových milicí, chtěl být SNBákem. Chtěl pokládat život za vymoženosti pracujícího lidu a za ten vraždící mechanismus tady. On si neuvědomoval, že to je vraždící mechanismus, ale byl jeho součástí. Možná je škoda, že na začátku nezazněly takový konkrétní fakta, který by vlastně shrnuli, co se tady toho 13. září 1951 odehrálo. Ten nápad přepadnout tu stanici měl Radek Mašín, promyslel to se svým bratrem Josefem, s kterým vlastně probírali úplně všechno a požádali Milana Paumera, který nebyl úplně informován o tom vlastně, co se bude odehrávat, aby jim dělal řidiče. Došlo k tomu, že v Praze nastoupili do vozidla taxislužby, přijeli kousek tady před Chlumec, kde vlastně se zmocnili toho vozidla. Ten taxikář byl odvlečen do lesa, kde byl tedy připoután ke stromu. Původní představa byla taková, že bude chloroformován, aby vlastně nedošlo k tomu, že uteče a bude informovat předčasně třeba Sbor národní bezpečnosti, aby překazil tu akci. K tomu vlastně nedošlo tady, protože přesvědčil, si to pamatuju dobře, že trpí srdeční slabostí nebo že má problémy se srdcem, takže ho nechali být. Dojeli do Chlumce nad Cidlinou, do domu, který je tady nedaleko, který asi všichni znáte, tady místní. A plán byl takový, že vlastně se zazvoní na služebně Sboru národní bezpečnosti s cílem získat automatické zbraně, které tam skutečně byly. To, jako, můžete si vzít ten spis, ten je k dispozici, stejně tak, jako byly o 14 dní později v Čelákovicích, kde se jich tedy skutečně zmocnili. Oldřich Kašík, strážmistr, který nebyl, aniž bych se chtěl pouštět do nějakých debat, který mi osobně přijdou dost nesmyslný v tom, jestli prostě byl takový nebo makový bratři Mašínové, kteří tam zazvonili, Milan čekal venku, samozřejmě nevěděli, kdo jim otevře. Jo, neznali ho, takže jako debatovat o tom, jestli byl takový nebo onaký. Pravda je taková, že ve Sboru národní bezpečnosti, který byl vytvořen v dubnu 1945 s cílem nahradit všechny policejní složky, včetně těch protektorátních, nově vytvořeným bezpečnostním sborem, který se měl jasně distancovat od prvorepublikové policejní tradice, i proto nesl ten název Sbor národní bezpečnosti. Měl být tedy, řekněme, orgánem, to, co já bych nazval národní revolucí nebo národně socialistickou revolucí. Nad tím můžeme vést nějaké debaty, to je celkem jedno. Jisté je to, že ve Sboru národní bezpečnosti postupně všechny klíčové složky v podstatě začaly do února 1948 ovládat komunisté. Oldřich Kašík vstoupil do komunistické strany v lednu 1948. Existuje jeho personální spis, on byl do té doby lidovec, je známo z jednoho hlášení, které vzniklo asi na základě 5 různých informátorů, nejsou tam napsaný, o koho jde, takže nemůžeme si být úplně jistí, jestli ta zpráva je relevantní.
že byl původně členem strany lidové nebo příznivcem strany lidové, měl být věřícím, který ovšem v jiných dokumentech vystupuje jako člověk, který tedy horuje pro komunistickou stranu, do které vstoupil v lednu 1948, stal se desítkářem, nevím, jestli víte, co to znamenalo být desítkářem. To znamenalo, že přímo řídil uliční organizaci. Ta organizace Komunistická strana Československa byla vlastně budována po druhé světové válce úplně znova, tam přežilo asi zhruba 20 000 členů a v podstatě byla budována úplně nově podle sovětského vzoru formou buněk, to vymysleli Rusové, Sověti tedy a přenesli to sem do Československa lidé jako Rudolf Slánský, který měl přímo na starosti budování té stranické struktury. Šlo o to v podstatě, že ta komunistická strana byla vytvářena jako armáda, jako silová složka, která vlastně byla řízená pyramidovým způsobem. Nahoře prostě nejvyšší muž, který postupně přenáší úkoly až dolů a na konci jsou tedy ty desítkáři, kteří ovládají, řekněme, ty místní sdružení. Takže nebyl to řadový člen komunistické strany, přestože vstoupil v lednu. To je jenom na okraji v roce 51, nebo 50, myslím, že je to hlášení, o kterém mluvím. Byl to člověk, který také byl lektorem na večerní škole, večerní škole komunistické strany. To byla stranická škola, která vlastně především byla určená pro funkcionáře. Ne, já jenom říkám fakta, já nemluvím o tom, jestli ho zabili kvůli tomu, nebo oni. Jo? Já jenom říkám fakta zatím jsem se k tomu nevyjádřil. Jo? Ještě jsem neskončil, jo? Mluvám se s těma faktama. Je, kdybyste mohli mluvit víc nahlas, my to neslyšíme. Dobře, a ta... Že někdo věřil něčemu, to já nevím. Ale já jenom omlouvám se, já bych jenom domluvil, jestli mě necháte, já tady neříkám zatím nic jiného než fakta, já s tím v podstatě ani, zatím jsem nezaujal nějaké stanovisko. Výsledkem tedy toho přepadu, ten se nezdařil v podstatě, protože Oldřich Kašík po té ráně, kterou mu uštědřil Ctirad Mašín, nešel k zemi, tak jak Radek předpokládal, naopak měl se ohnat vlastně, nebo po pistoli a Josef Mašín ho tady střelil a v okamžiku, kdy udělali přepad té stanice, tak se domnívali, že nahoře je jakási společenská místnost. Já jsem mluvil s paní, nevím, jak se teďka jmenuje, si nespomínám, která bydlí nahoře, tak ona v té době, aspoň mi to říkala, že tedy spala nahoře, že tam byl byt služební, kde vlastně byl byt příslušníka Sboru národní bezpečnosti dalšího. Ten Kašík tam přímo nebydlel, ten tam dojížděl vlastně, takže oni se vlastně lekli, že se domnívali, že nahoře je nějaká služebna a nasedli do vozu a uprchli. Ten cíl byl jasný. Cíl bylo shromažďování zbraní, primární cíl tedy nebylo zabití toho Kašíka, stalo se, prostě rozhodně to nebyl ten hlavní cíl, ale jak říkám, prostě ten přepad se nepovedl podle těch představ původních a ten cíl, to shromažďování zbraní, to není nic nového. Prostě oni podle mě dělali pouze to, co se naučili za války a to, co slyšeli po válce o tom, jakým způsobem dělat odboj. A můžeme samozřejmě to kritizovat, že se jim to nepovedlo, nebo že měli být líp připravení, že měli útočit na někoho jiného, prostě zvolili taktiku, kdy podle nich se blížila třetí světová válka. Ten rok 51 byl skutečně jako velice žhavý a horký a podle jejich mínění prostě byla nejlepší situace jednak shromažďovat zbraně pro případné nějaké akce, ale především pro tu třetí světovou válku. Je třeba si uvědomit, že za 14 dní provedli tu přepad v Čelákovicích, kde tedy Radek Mašín nakonec zlikvidoval toho strážmistra Honzátka tím, že ho podřezal podle návodu, který se naučil v partizánském kurzu na podzim 1948, kde ho to naučil jeden sovětský bývalý teda sovětský, asi dříve sovětský, už měl ruské jméno, partizán. A
Ten důvod, proč ho podřezal, byl jednoduchý, protože se prostě chtěl zbavit svědka, který by je mohl oznámit a na základě toho oznámení by mohli být dopadeni. Můžeme kritizovat prostě jejich chování, ale to je odboj. Odboj se nedělá prostě v rukavičkách, buď do toho jdete s tím, že výsledkem samozřejmě jsou i mrtví a jistě, aspoň já, když jsem mluvil třeba s Radkem Mašínem, ale myslím i s Josefem, ani jeden z nich nepovažovali to zabití těch 2 příslušníků SNB za nějaký hlavní cíl, ale ani toho nějak nelitovali, prostě brali to jako součást prostě svého boje proti režimu, boje, který dělali tak, jak nejlíp uměli, v naprostý té tvrdosti, která je naučila válka, rodinná tradice a zkušenosti s komunistickým režimem, který zažili po únoru 1948. Tak jenom, aby jsme mluvili věcně, jako samozřejmě můžeme se dívat na toho Kašíka, Oldřicha jako nešťastný otec dětí, říkalo se mu, mělo se mu přezdívat kadeřavý Ježíšek, myslím, nebo kudrnatý Ježíšek. Jo, na druhé straně máme prostě životopis jeho, který jednoznačně mluví prostě o řadě funkcí v komunistické straně a nevím, jo, ta přísaha je a v lidových milicích, závodních tehdy ještě. Odehrávalo se to, kdy 13. září. Mladá Horáková byla popravená v červnu 1950. No, jako říkat, že nikdo nevěděl, co se dělo. Já si pamatuju, že Radek Mašín vyprávěl, že kdyby věděl, co všechno se odehrává, takže by dělal 10krát víc a že by se vůbec jako neváhal dělat i teroristické akce, že by mu to vůbec nedělalo žádný problémy. Potom, co zažil na tom Uranu, teprve zjistil, co je vlastně komunismus.